Vyvození číselného oboru 0 až 100, strana 3, cvičení 3. Přečteme si zadání. Na číselné ose vyznačte zadaná čísla červeně a poté je rozložte pomocí desítek a jednotek. Matýsek nám to tady na tom pergamenu ukazuje a ještě se podíváme, jak nám to vysvětluje na své kouzelné tabuli. Tak má něco dělat s číslem 46. Najde si ho na číselné ose, označí a nyní bude pomocí desítek 10. A ještě 10. A ještě 10, už jsme na 30. A ještě 10, jsme na 40, ale další desítku mu to nedá celou, takže už jenom po těch malých čárečkách, to jsou jednotky a těch napočítal 6, takže 10, 20, 30, 40 plus 6, 46. Číslo 46 vyjádřil jako 4 krát přičtenou desítku a 6 jednotek tomu. Tak, co dokáže Matýsek, dokážeme my také. Takže nejdříve si co? vyznačena, zadaná červeně takhle. Teď jsem si na to vzpomněl. Beru si červenou pastelku a všechna čísla na ose s názorním 46, 41 2, 3, 4, 5, 6, 40. 6, 82, 80, 1, 2,

1, 17, 10, 15, 16. Tak, 17. Tak vrátím se k černé a nyní to budu rozkládat pomocí desítek a jednotek. Takže 46, to je jako matýsek. 10, 20, 30,

80 a ještě dvě jednotky. 82, 28, takže pouze dvě desítky, jedna a ještě jedna, dvě desítky, ale 8 jednotek plus 8. Takže ten zbytek už zvládnete sami. 71, 7 desítek, jedna desítka a 17, jedna desítka, 7 jednotek. Tak se dejte do práce.